Dobrý den, jmenuji se Dalibor Malina a jsem ze společnosti VIF Networks. VIF Networks je firma, která spravuje affiliate program společnosti Internet Mall a zajišťuje jeho technickou podporu. Dnes bych vám rád ukázal, jak se zaregistrovat a přihlásit do affiliate programu Mall.cz. Tento videonávod se skládá ze dvou samostatných částí. V první části vám ukážu, jak se do programu registrovat, v druhém pak, jak se k němu přihlásit. Registrace do programu. Prosím zadejte do příkazového řádku vašeho URL prohlížeče následující adresu affiliate.mall.cz. Po přesměrování na uvítací stránku prosím klikněte na Staňte se partnerem. Po přesměrování uvidíte na obrazovce první krok vaší registrace. Zvolte, zda jste soukromá osoba, pole individuál, komerční subjekt, pole company, nebo nekomerční organizace, pole organization. Jako zemi zvolte Českou republiku, jako jazyk češtinu. Poté klikněte na další. V druhém kroku registrace prosím vyplňte uživatelské jméno a heslo a další údaje označené hvězdičkou. Po vyplnění všech údajů klikněte prosím na další. Třetí krok registrace se zabývá vašimi stránkami. Vyplňte prosím název stránek, adresu stránek a další požadované údaje. Pozor! Pole adresa stránek je nutné vyplnit včetně protokolu HTTP. Zaškrtněte souhlas všeobecnými smluvními podmínkami. Věnujte pozornost také otázkám týkajícím se obsahu vašich stránek. Poté klikněte na Dokončit. Následující stránka vás informuje, že jste byli úspěšně registrováni. Pozor! Zkontrolujte vaši e-mailovou schránku, na kterou vám přijde přihlašovací e-mail. Přihlášení k programu musíte provést do 15 minut od obdržení e-mailu. Přihlášení k programu. Poté, co otevřete ve vaší e-mailové schránce e-mail s předmětem Vítejte v affiliate programu Mall.cz, přečtěte si všechny informace a klikněte na odkaz v e-mailu. Na uvítací stránce, která se vám následně zobrazí, klikněte v poli Hledat na seznam programů a na tlačítko Hledat. V pruhu s popisem programu klikněte prosím na Apply. Zaškrtněte souhlas s všeobecnými smluvními podmínkami a klikněte na Přihlašte se k programu. Vaše stránky byly nyní zaslány k posouzení společnosti Internet Mall. Vyčkejte na e-mail o schválení vašich stránek do affiliate programu. E-mail byste měli obdržet maximálně do 10 dnů od vašeho přihlášení. Sledujte prosím i další videonávody k používání tohoto affiliate programu. Umístěte reklamu Mall.cz a vydělávejte peníze, jak se pohybovat v prostředí affiliate programu Mall.cz, jak používat dynamickou výlohu Mall.cz a jak používat zásobníky reklam Mall.cz. Přejeme vám hodně úspěchů s tímto affiliate programem.